Ředitelství Národního divadla v Praze zvolalo do divadelní budovy členy svého souboru a zástupce všech českých divadel na našem území. Účastníci manifestovali veřejně věrnost českého divadla říši. Po zahajovacím proslovu ředitele Národního divadla promluvil přední člen činohry Národního divadla Rudolf Dale. Jménem všech českých divadelníků prohlásil Rudolf Dale v závěru. Před tváří minulých generací českých skladatelů, básníků a zpěváků prohlašujeme, že si budeme stále vědomi své příslušnosti k velkoněmecké říši a že není daleko doba, kdy české umění překročí hranice naší země, aby bylo přátelsky uvítáno nejen německým národem, nýbrž celým novým přerozeným světem, Evropou, kterou stejně jako nás zachránila veliká německá nacionálně socialistická revoluce k novému životu a k nové slávě. Červen 1942, Národní divadlo. Stydím se. Byli tam všichni. A já mezi nimi. Plné divadlo hajlujících. Národní divadlo. Karel Heger, narozen v brněnském Králově Poli 17. června 1909. Ne, na matrice to popletli. Narodil ses už 14. Toho 17. si byl pokřtěný. Já to přece musím vědět. Pamatuju si všechno. Všechno. Máma. Že v těchto čtyřech písmenech je obsažena i moje maminka, to jsem objevil jednoho dopoledne v Královopolské obecné škole. Čtení přede mnou otevřelo mnohé nové světy. V malé chaloupce u velikého lesa žil chudý Drvoštěp se ženou a dvěma dětmi, Jeníčkem a Mařenkou. Otec chodíval do lesa dobývat pařezy. Začínalo to nenápadně, pomaloučku. A v létě, když bylo hezky, brával děti s sebou. Jednou měl otec práci daleko v lese a nechtěl, aby s ním děti šly, protože by je bolely nohy. Jeníček s Mařenkou ale prosili a prosili, až je tatínek přece jen vzal. Nejdříve jsme si s bratrem Rudolfem jen tak hráli s loutkami, které jsme o Vánocích rozbalili pod stromečkem. Pak jsme měli i herce, kulisy a sestavili si vlastní ruční tiskárničku na plakáty. Ty jsme pak po vzoru ochotníků vylepili po Králově Poli. A představení u nás doma začala. Vždycky bylo plno. Později jsme si s bratrem vyrobili z krabice od cukru primitivní laternu magiku a namalovali pro ní na mastný papír jednoduché obrázky. Nejednou mi začadili celý byt. Ano, tou projekční petrolejkou. S živým divadlem jsme se přestěhovali do Přikrylovy kůželny. Jeviště jsme sestavili z restauračních stolů a udělali jsme si i svinovací oponu. My Hegrovci jsme tam hráli všichni. 13 dětí. Ty jsi byl nejmladší. Ruda k tomu maloval kulisy, Maža šila šaty a já tiskl plakáty. A měli jsme i tombolu. Na naše představení chodívali i zkušení herci, ochotníci z dělnického bratrství. Půjčovali nám paruky a kostýmy a kde koho z nás pak k sobě i přetáhli. Jednou měl otec práci daleko v lese a nechtěl, aby s ním děti šly, protože by je bolely nohy. Jeníček s Mařenkou slíbovali, že je nohy nebudou bolet a prosili a prosili, až je tatínek přece jen sebou vzal. Herec Národního divadla a stydím se. Já jsem na tebe pyšná, Karle. V tom posvátném prostoru jsme všichni odsoudili atentát na Heidricha. V ten den přece nacisté vypálili ležáky, popravovali spoustu lidí. Do divadla by nepřišel jen blázen. A ty? Pomáhal si za války vězňům z koncentračních táborů, jejich rodinám. Dával si peníze tomu partizánskému parašutistovi. A co ten Kožík, spisovatel? Ukrýval si ho před gestapem. A že zdoručoval šifrované zprávy na Moravu, to jsem taky věděla. Ta hezká slečna nebyla tvoje známost. Byla spojka, jako ty.
Karel Höger, narozen v brněnském Králově Poli 14. června 1909. Herec. Měl jsi být učitel. No jo, když jsem vychodil čtvrtou měšťanku, nevěděl jsem, co dál, tak jsem si podal hned 3 žádosti k přijímacím zkouškám. Ta první, kterou jsem složil, byla na učitelský ústav. Tak jsem šel tam. Učitelem jsem se stal náhodou, maminko. Za maturitu jsem ti tehdy dala niklové hodinky Omega. A splácela si je po 20 koruně. A hned ti nabídli místo v tom hezkém městečku, Lomnice u Tišnova. Moc zábavy tam nebylo. Takže jsem ve volném čase učil děti hrát na housle. Většinou zdarma. Stejně jako mě profesor Tříska kdysi připravoval ke zkoušce. Taky ve škole jsem dětem hrál na housle a vypravoval jim pohádky. Ty jsem si zdramatizoval, takže každá postava mluvila po svém, dokonce jsem si k ním vždycky našel i vhodnou hudbu. Otec napomenul děti, aby daleko nechodili, že by mohli zabloudit, a dal se do práce. Jeníček s Mařenkou šli na jahody. Nebáli se, že zabloudí, protože stále slyšeli tatínkovu sekeru, jak buší do pařezů. Když nazbírali plný čbánek a snědli chléb, který jim maminka dala na cestu, sedli si pod veliký strom, aby si odpočinuli. Přece jen je po cestě boleli nohy. Ale za chvíli jim únava zavřela oči a Jeníček s Mařenkou tvrdě usnuli. Pohádky si vyprávěl i potom žákům v Židenicích. Karle, vždyť si tam dělal šaška. Mami. Dveře do třídy byly často polepené plakáty, které zvaly na divadelní představení té radosti, a místo učitele k dětem promlouval Kašpárek. To inspektora Mrko se zlobilo. Kašpárka jsem v radosti hrál. Uváděl jsem jednotlivá představení a přestavoval dekorace. A mý žáci i maminky se na mě chodili dívat. Zasloužil si solidní zaměstnání. Mou kariéru učitele utnula vojna. Vzali mě k 43. pěšímu pluku do Židenic. Jako maturant jsem skončil v důstojnické škole. Také tam se ale ve mně pořád ozýval komediant. Jednou mi velitel roty na cvičišti řekl: poslouchejte, Höger, buď z vás bude oficír nebo komediant. Stačilo z pár předmětů propadnout a byl si volný. Tedy definitivně až v roce 1932. Přesto jsem o žádné angažmá neusiloval. Kvůli tobě, maminko. Jenže sehnat učitelské místo bylo tenkrát těžké. Všechny žádosti mi z Brna vracely s odmítnutím. Některé i po 3 letech. To už si ale pro mě vzkázal dramaturg činohry Rudolf Walter. A rozjel ses po herecké životní dráze. Štěpánku v Čech a Němec, Dylova Fidlovačka, Stroupežnického Naši furianti nebo Jiráskova Lucerna. Nabíral si vysokou rychlost. Brněnské divadlo mělo v sobě cosi rodinného. Měli jsme se rádi. V únoru 1935 psali v Národních listech, že v Hegrovi vyrůstá pravá herecká individualita. A pak viděl tvého Horácia v Hamletovi, šéf činohry Národního divadla. Otokar Fischer mi nabídl hostování. Ale 14 dní po mém nástupu zemřel prezident Masaryk. Přestavěli repertoár, který už s Wernerovou hrou, kde jsem hrál, nepočítal. V březnu 1938 obsadilo nacistické Německo Rakousko. Den na to zemřel Otokar Fischer. Nastal protektorát. Zpátky v Brně si dlouho nepobyl. V roce 1940 přišla nabídka z Vinohrad. Zalíbil jsem se jim v jednom 10minutovém rozhlasovém skeči. I hned poté se ozvalo Národní divadlo. Když se probudili, už se v lese stmívalo. Děti se lekly a honem za tatínkem. Volali, křičeli. Šli houštinami a báli se. Přišli k veliké louce, na které stála pěkná chaloupka. Došli až k chaloupce a podívili se. Byla celá z perníku. Národní divadlo. Neříkej, maminko, že tě to nepotěšilo. Pamatuješ,
jak jednou k nám do krámu přišla maminka toho známého herce? Byl na tom špatně a ona dávala mi kožich do zástavy. Chudá, utrápená. Můj syn v Národním divadle. Karel Heger, narozen v brněnském Králově poli 14. června 1909. Když jsem šéfu činohry Janu Borovi podepsal smlouvu, trochu se zachmuřil. Prý jsem na Národní divadlo ještě moc mladý. Na tamní scéně hrála plejáda úžasných herců. Mně byly nejbližší Růžena Nosková a František Smolík. Nepouštěli se do zákulisních drbů. Jejich humor nebyl zlý. Ano, přesně tak. V divadle neměli moc pochopení. Třeba pro film. Někteří významní herci jej považovali za něco podřadného. Já si to nemyslel. První film jsem viděl v hospodě, kde si v Králově poli. To mi bylo asi 8 let. Byla to americká pětiminutovka o sochaři, který v obličeji stvárné hlíny měnil grimasy pohybem ruky. Socha dostala řádný políček a změnila tvář. To bylo veselé. Nikdy by mě nenapadlo, že tě uvidím v biografu, na plátně. Nejdřív jako milovníka. Nebyl jsi krasavec ideál. Maminko. No nebyl, ale dokázal si hrát tak, že pak spousta ctitelek obléhala i zadní vchod divadla. Tví kolegové herci jim říkali Hegrova mládež. Milovníci, ze začátku jsem nehrál nic jiného. Teprve po 40 jsem se dostal k opravdu dramatickým postavám, třeba v Mrtví mezi živými, Krakatit nebo Návrat domů. Začal jsem hrát psychologicky náročné postavy, hrdiny, kteří prožívají mravní krize. Kdo si si usmyslel, že patřím pro změnu do tragédií. Snad proto mě to ale táhlo stále víc ke komedii, k humoru. Těch rozkolísaných, nervózních a nevím jakých postav jsem hrál už dost a dost. Ale právě ty náročné, vážné role tě možná vybízely k pečlivému propracování každičkého charakteru. Mezi těmi herci si byl takový jiný, obyčejný, přirozený. Civilní? Ano, ano. Učil si to i režiséry na FAMU a studenty na dalších školách. DAMU, Pražská konzervatoř. A mezi studenty tě tehdy úžasle poslouchala Zdenka. Zdenka. U filmu jsou gesta a mimika hlavními prostředky psychologické kresby postavy. Nejprve mluví tvář, pak teprve ústa. Mimika musí být prostší než na divadle. V záběru totiž divák vidí každou drobnost. Má-li divák přijmout mou pravdu, musím být přirozený, bezprostřední. Krásná tmavovláska se stala tvou ženou. Až po letech známosti, ale stala. Byla nevšední. Měla takovou filmovou tvář. Dej pokoj s filmem. Měl jsi nádhernou milující ženu. A co film? Učil si všechny ty velké režiséry nové vlny a který z nich tě obsadil? Nikdo. Viděla jsem, jak tě to mrzí. To byla taková nešťastná doba. Italský neorealismus sáhl po neherci a dali jsme se zlákat i my. Jenže stal se z toho problém, maminko. Temperamentní Italové mají komedianství v krvi. Není tedy těžké u nich vybrat přirozený talent. U nás ale, a o tom se moc nemluví, projde takto vybraný člověk půlročním školením tak intenzivním, že se rovná čtyřletému studiu na herecké škole. Nakonec hraje jednu roli a málo kdy se objeví i jinde. Co se s ním stane, když mu tak rychle zhasne budička slávy? To nikoho nezajímá. Kdyby režisér věnoval tolik péče mladému herci, dosáhl by neporovnatelně lepšího výsledku. Tak. Zdenka k tobě velmi vzhlížela, myslím si. A ty jsi těžko odolával ženám. Tak, maminko.
No je to pravda, pak Zdenka řekla dost. To, když se zamiloval do té z rozhlasu. S tou to bylo něco jiného. Rozhlas. Rozhlasový prostor je odlišný od divadelního, filmového a televizního. Není reálně vyměřen a herec si ho určuje sám s určitou představou o kontaktu s posluchačem. Musí ho zaujmout jen slovy. No, zaujal si ji, Evu. V rozhlasu slovem modelují dějiště, sebe jako dramatickou postavu. Slovo má sdělovací funkci. Supluje mi kulisu, gesto. Slovo je mi i kostýmem. Slovo je i Eva. Karel Heger, narozen v brněnském Králově Poli 14. června 1909, je členem Národního divadla. V tom se ale otevřela dvířka a z chaloupky vyšla ošklivá babice. Děti se ulekly a než se vzpamatovali, už je babice pevně držela za ruce a zkuhrala. Chutnal dětičkám perníček, chutnal, jen se nebojte. U mě se budete mít dobře, moc dobře. Tenkrát se do Národního divadla přicházelo s úctou, ne s rukama v kapsách. No a pro moravského herce to bylo cosi úžasného. Zítkova zlatá kaplička byla pro něho velechrámem a když se směl postavit po bok těm, o nich slýchal a četl, najednou všechno, co už uměl, nebylo nic. Bor ti tehdy nabídl roli Dona Manuela v Calderonově hře Dáma skřítek. Hned takovou velkou roli. A ty jsi ho poprosil, jestli bys zatím nemohl hrát jen Dona Juana. Bylo mi jen 31. Teprve tehdy mi divadlo začalo vbodávat ostruhy. V polovině května 1942 jsme uvedli Kleistova prince Bedřicha Homburského. Já ani režisér Karel Dostal jsme nechtěli, aby inscenace vyznívala nacisticky, jako vzor pro Hitlerjugend. Text jsme ale měnit nemohli. Dostal nakonec viděl jedinou možnost ve změně režijní koncepce. Tu němečtí cenzoři nepostřehnou. A tak náš Homburg nevolil smrt jako uvědomění kázně, ale zbraň mu vtiskl do rukou zmatek zoufalého a bezradného mládí. Diváci to pochopili. Jenom ten Dale ne. Jak to tehdy bylo? No, pozoroval mě od opony, jak zkouším na jevišti a koutkem úst vymletým od doutníků povídá svým známým suverénním stylem. Viděl jsem v téhle roli Josefa Kainze z Burgtheatru, to byl perfektní výkon, ale tenhle kandrdas neví, co si s tou rolí počít. Co byly ty žabomyší války v divadle proti roku 1948? Že ses o té únorové manifestaci vůbec vyjadřoval. Myslíš to shromáždění demagogů na Staroměstském náměstí? Karle, 2 roky si pak nesměl hrát ve filmu. Celé 2 roky. Babice měla radost, že je chytila a jen se smála. Ráno vytáhla Mařenku z chlívka, ale Jenička tam nechala. Mařenka jí musela pomáhat a babice vařila dobrá jídla a krmila Jeníčka, aby brzo stloustl. Byla to zlá čarodějnice a chtěla děti sníst. Divadelní půtky nebraly konce, já se přitom jen snažil svou práci odvést co nejlépe. Pracoval jsem non-stop. Domů jsem přicházel pozdě večer, často i v noci. A Eva? Na stole pečlivě připravená večeře, ovoce a sklenice limonády. Když jsem nebyl v divadle, bylo to natáčení nebo studium nových rolí, které nám oběma ukusovaly z malého krajíce společných volných chvil. Na další prověrky a represe došlo na začátku 70. let. Porevoluční divadelní kádrování bylo utajené, složené z pomluv skoro amatérské.
Nyní bylo vše oficiální, profesionální, před komisemi. Nedařilo se jim zničit mě politicky, tak to zkoušeli umělecky. Začalo to v březnu 1971 obstrukcemi na FAMU. Snížili ti počet hodin. Nakonec si sám dal výpověď. A pak ten dopis od ředitele Národního divadla z února 1972. Přečtu ho. Vážený soudruhu, upřímně se vám omlouvám, že v době, kdy jsem vás na návrh uměleckého šéfa Činohry, národního umělce Jiřího Dohnala, jmenoval členem umělecké rady Činohry, jsem si neuvědomil, jak jste zaneprázdněn svou uměleckou prací nejen v Národním divadle, ale i ve filmu, televizi, rozhlase a suprafonu, a proto také unaven a fyzicky vyčerpán. Věřím, že si potřebujete odpočinout, protože jsem si sám všimnul při svých návštěvách činoherních repríz vašeho vynechávání paměti v maškarádě a vašeho relaxování při monologu dědečka ve Furiantech. Proto laskavě počítejte s tím, že v zájmu plné koncentrace na práci v Národním divadle nebude možné až na další vám povolovat žádnou mimodivadelní činnost. S přáním načerpání dalších sil a dobrého zdraví vás pozdravuji, Přemysl Kočí. Taková drzost. Nedal jsem se. Zbytečné. Všude už byli pověření, aby ti žádnou práci nezadávali. Skončil si s nemocným srdcem v nemocnici. Kočí slavil triumf. Můj syn, tenkrát v tom divadle. Karel Heger, leden 1977, Národní divadlo, Anticharta. Nejvýznamnější čeští a slovenští umělci spontánně a